A díky, ne. Já jsem tam o toho, aby jsem něco chytil. Dneska chvála Bohu, bylo tam dost věcí, které prostě se mi podarilo chytit, ale mě to neteší, protože když jsme byli 1-0 a vyhrali, tak mám radost. A z toho, že my už v podstatě za 3 zápasy dáme jeden gól a naša nemohutnost vpředu má zaráža a prostě tu, já nevím, akože, či se bojíme dát gól, alebo či sa prostě vážně je to taká nemohutnost, že my tu bránu nevíme dát. To se potom těžko hraje na nulu vzadu a stále len bušit a ne ten gól. Hovorím, že jako těší ma výkon, ale netěší ma výsledek. 0-0 je pre nás doma strata, velká strata.